Talk Show s Tomášem Perutkou na Rádiu Valašsko. Rádio Valašsko. Přítomnosti dvou svědků. Svědci tady jsou někde. Táží se vás, slečno Gabrielo Zelinková, zda si dobrovolně berete za manžela zde přítomného pana Reného Jančíka. Já ho nechci. Já ho nechci. Nechci ho. A jej, zkusíme. Táží se vás, pane René Jančíku, zda si dobrovolně berete za manželku zde přítomnou slečnu paní Gabrielu Zelinkovou. Tak vzhledem tomu, že ona mě nechce, tak v žádném případě ani já. Dámy a pánové, tak takhle by to asi nějak nemělo vypadat, že při oddávání, každopádně tak jsme to trošku jakoby zkusili, jo, něco dodal. Svědek, ano. Vím, proč ji nechcete, nebo nechceš, bo není poctivá. Talk Show s Tomášem Perutkou na Rádiu Valašsko. Poslouchejte v pátek od 9, v repríze od 18 a v sobotu od 12 hodiny. Rádio Valašsko. Rádio Valašsko.